Life. To je expozice, které si tady všimne asi každý návštěvník veletrhu. Ovšem to podstatné není stánek, ale to, co je tady uvnitř. Tak prozraďte, co nás čeká. Na našem stánku prezentujeme způsob aplikace vysokohorské metody tréninku do běžného života privátních domácností. To znamená, že jsme vzali know-how, který používají sportovci v metodě LHTL, což je Live High, Train Low, a aplikujeme na běžný život lidí, kteří chodí každý večer spát ve své domácnosti, vznesou se do výšky 2500 metrů a ráno se znovu snesou do přízemí svých 20,9% kyslíku a užívají si čerstvosti vzduchu. To znamená, že systém v podstatě mění vzduch v místnosti? Ano, ubíráme kyslík, odstraňujeme nečistoty a v podstatě napodobujeme hořkou atmosféru, což potom přináší efekty, které očekáváme. A to nás zajímá, jaký to má vliv na lidské tělo? Na lidské tělo to má vliv takový, že tělo, které je připraveno od přírody zvládat atmosférické podmínky celé troposféry od 0 do 3000 metrů, se musí aklimatizovat. Takže pokud ho uvedeme do stavu odpovídající výšce 2500 metrů, začne činit opatření, to znamená, že vyplaví epohormon. Epohormon způsobí zvýšení produkce červených krvinek, k tomu související změny ve funkci plic a srdce a veškerého kardiovaskulárního systému, a to přináší zvýšení výkonnosti i v tomto prostředí. Takže to je i ten hlavní důvod, proč to používají špičkoví sportovci? Ano, špičkoví sportovci se v podstatě záměrně dusí proto, aby se následně mohli dostat do velkého rauše a výkonu, což jim způsobí takové malé lidské turbo. Ten efekt teda lidského turba přichází v tom momentu, kdy vystoupíme z této místnosti nebo z té své ložnice. Ano, každý ráno je to vstávání velmi příjemné, protože ten systém, kromě toho, že teda se automaticky zapnul a celou noc nám řídil atmosféru, tak se taky ráno třeba v 7 hodin vypne, otevře se okno a my se probouzíme zvukem jednak ptactva, který slyšíme zvenku, ale hlavně tím, že nám naroste kyslík a probudí nás to. Takže žádný budík. Když chceme dostat horský vzduch do naší místnosti, do naší ložnice, co k tomu technicky potřebujeme? Potřebujeme na to nejprve a nejhlavněji na to potřebujeme generátor dusíku nebo modifikační agregát. Toto zařízení v podstatě stlačuje vzduch, odstraňuje a filtruje z něj nežádoucí částice a redukuje množství kyslíku. A následně tento vzduch v objemu řádově 10 až 20 metrů kubických hodinově přivádíme pomocí tenké hadičky zhruba 10 mm přímo do postele. Ta postele je vybavená speciální airbed vložkou, přes kterou prolíná ten vzduch skrze matraci přímo pod naši deku. Kolik nás to bude stát a jaká je cena provozu? Základní systém pro dvě osoby, pro jednu domácnost, pro jednu ložnici, stojí do 200 000 korun. A provozní náklady odpovídají vynaložené energii, kterou to spotřebuje, která je v množství 2,2 kWh krát počet hodin 8-10 hodin. Nicméně ještě z toho jsme schopni odebrat 70% na rekuperaci do teplé vody, takže ty čisté náklady připočtené na korunu a cenu energie jsou řekněme 20 korun za noc. Ještě nám prozraďte, kde najdeme veškeré informace o vašem systému. K tomu máme zřízenou speciální stránku, která je na adrese highlife.cz, kde je jedna kontaktní formulář, kde můžeme rozvádět komunikaci s potenciálními zájemci a je tam veškerý seznámení. Každopádně je plný internet informací o tomto tématu. A i sami my jsme v začátku byli překvapeni, kolik se toho kolem toho napsalo, akorát se to úplně neví.